je hodně důležitá, protože potřebujeme vyhrát a získat 3 body, takže budeme muset udělat všechno pro to, aby se nám to povedlo. Tak asi pro nás všechny je to nepříjemný, nejsme teď už na to zvyklí, hrajeme na normální přírodní trávě, ale je to tak, jak to je a musíme se s tím poprat.